lidi, jsem dnešního videjka, dneska jdeme na kolo. Vítám se dnešního videového vlogisku, vlastně z motorky, motocross. Dneska čtvrtek odpoledne, zítra pátek a v sobotu jedu na trénink, na možná letos poslední. Takže teďka trénuju o 106 na kole, ať se můžu do toho vydat. Jak vidíte, mám kolo. A dneska si beru crossovou helmu a nový angle záběru, takže se uvidíme na kameře a uvidíme se na bajku. Tak zatím lidi, čau. Tak jo lidi, jedeme na bike. A teďka vyjíždím a doufám, že se nový angle líbí. Buď ano, dejte mi like a my jdeme na to, takže já jsem si dobrý a jedem. Tak, já jedem lidi. Jedem, right a jedem. Vyláštíme ho dolů. Yes. Jsme dole lidi. To mě nebrzdí kolo. GG. Teď se musíme otočit a jedem do lesa. No já mám lidi. Tak jedem. Jedeme lidi. Radíme a dopadne trošku. Jedem. Tak yes. Yes, lidi. Trošku dám vyvětrat hlavu a uvidíme no. To zase. Zase je enduro. Takový trochu. Dneska. Zítra dám takový chill day spíš. Tak jedem. Suzu brejle a jedu. Tak jedem. Máme trochu bahno. Oh shit. Máme strom spadlý, to moc dobře znáte. Let's go. Au. Jedem. Let's go. Oh shit. Mám to trošku klouže. Hodně nám to tady klouže. No tak, jedu. Tak yes. Jedem. Yes. Plání nohám, že jsem si dal do kopřevy. A dobrý. Máme trošku takový training. Ale podřadím se. Že to klouže jako debil. Chytil jsem další kopřivu. Dobrý. Ale žiju. Oh shit. Ale jedu. Let's go. Máme hodně velký bahno. Se to takhle nebude navratí. OK. Let's go. Let's go. Whew.
Oh shit. Lidi, já se vám ozvu na kikru. Tak zatím čau. Tak lidi, to je taková zajímavá pasáž bahnitá, takže si projedeme spolu. Takže jdeme na to. Jdeme takovýhle nájezd a tady už nám začíná bahínko solidní. A tak jedem. Jedem lidi, jedeme, chodíme to. To bylo vlastně všechno. Tady teďka. Ale vyšláhneme si to nahoru. Jedem. Třeba pršet lidi. Yes. Yeah. A lidi, jsme skoro u skoku. A doufám, že nebude bahno na trati. Jedem. Jsme tady. Jsme na skoku. Yes. Díkr. Lidi, hodil jsem držku. Tady se vysklouzl v bahně, jsem mokrý celý, ale už se docela mají tentokrát bez rukavic. Pak jsou rukavicema, takže bolí to jako čert doslova, takže nejopatrně, no, ať teď hodím znova držku. To by bylo nemilý. Jedem na naskakovák a jedem. Yes, pohodinda. Yes, lidi. Oh shit. Jsem si dobře doraknul tady. Tlustý rukavice. Jsem si tady dával naježďovačku a já jsem na to bahno blbý. Sklouzl se mi přední kolo, myslel jsem, že to udržím ještě, ale vyslal mě to na druhou stranu, schodilo mě to kolo. Já doufám, že se mi z ní nic nestalo, ty vole. Celkem bolí. To bude dobrý, to bude naraženina třeba. Ale jako naraženina bolí jako pár týdnů, no, takže jako, to bych nechtěl, ale na to. Naraženinu bych fakt nechtěl. Nebyl chabej, ještě si dáme lepší lidi. Umím si dát i lepší, ale zkusíme vypalit, jo? Okay. Něco vidíte? Teď to máte aspoň něco ještě vy. Jedem. Vypá, pojď. To byl mini vyp, ale umím lepší ještě. Dneska nebudu dlouho, protože jsem mokrý a nechci být nemocnej, takže
Takže určitě... Ježiš, to brzdy jsou strašný úplně. Jedu. Yes. Do dopadu a vip. Let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Je to vysílá blbě teďka. Jsem zvyklý nějak. Ale dobrý. Oh no. Bolí to jako dement. Přece ano. Let's go. Zkusím ještě větší variantu lipu. Let's go lidi. Ještě větší varianta lipu. Hodně větší. Já jdu. Yes. Let's go. Let's go. Tady bylo toto. Přesně tady mi to vyselo. Yes, lidi. Fakt blbý. Trať byla asi taky bahnitá, no. Tady jsem takhle jel. A tady mě to vzalo bahno a už než to zachrání to. Co je to mám stalo zas? A dobrý. Byl jenom takový skok malej. A tak, takže já vám teďka tady hodím prostřih pár záběrů, jak to vypadá. Pak pojedu domů. Čauko. Je to brzo, protože kvůli tomu kraši jsem mokrý, takže nechci být nemocný na sobotu, ať se to nemusí rušit. Protože v sobotu má být dokonce i pěkně, jsem tak koukal a má být, nechci to zakliknout, takže doufám, že mohlo být pěkně, no, ale uvidíme, no, když tak to budeme se zvládnout s doufám, ano. Zítra si nabalím věci a sobota odjezd, takže zítra mám plánu ještě jít na bike, když bude nějak rozumně, ne jako dneska. Takže to a připravím si věci a pofrčím, že tady teďka jdu dolů.
přivítání rychlostí, takže paráda. Hop, skok do nebes. A je druhý skok do nebes. A jedu si. Jedu. Jedem s kratkou, že jo. Jedu, tady byla voda. Tady jedu tudma. A jedu nahoru. To už si tady podřadím. A jedu. Tak. Jedem zase kolem těch kopřiv. Jakož se mi může furt brýt, tak musím vyvětrávat. Protože to je strašný, mi se fakt jako brutálně mlžej. A teď se zase nadám. Protože ta už přednáva tak je velká. Yes. Tady jdem stezku, takže jedem na to. Užívejte. Tady teda podřadím upřímně, protože tady bahno, to už je to. Je mi to uchcelo. Shit. Když tady to klouže. Je to klouže jako debil. Jako dement přímo. Když to je uklouzaný. Vyhrknem to nahoru a jedem dál. Je to byl dobrý trail někde. Jedem. Tady už pojedu pomalu, protože klouže to, no. Hází to se otevřeno. Jedem. Jsou kořeny. Tady brzdám, protože máme tu kládu a chtěl bych jít to. Takže nesem kozu. Tak. Už jsme skoro doma, takže jedem. Dneska mám v plánu vydat pár videí ještě, že si určitě těšíte na můj kanál, takže jedem. A tady máme teda ještě větší bahno, protože jak pršelo, tak je fakt brutální. No. Shit. Dupu boys. Jsme venku z lesa. Yes. Jedu. Yes, lidi, jsme venku z lesa. Je takový chillrideík, vám ukážu novou bezručku v tomhle dobrým záběru. Au. Pardon lidi. Taková bezručka. Jsem vás trefil. Let's go, vlastně zpátky. Hopla. Hopla. No a já se vám ozvu pak doma, ať to Tak lidi, já jsem právě doma a už jsem přijel právě z kola a teďka budu nejspíš dělat na kanále, na kompu a budu trošku videa nějaký přeeditovat a prostě si dát nějak záležet na kanále a já se vám pak ozvu, až budu spát, tak zatím lidi. Tak lidi, právě jdu ze školy a dneska mě čeká 2 věci a vlastně to budou, musím si motorku opravit, protože tam mám lanko prasklý a musím se vyměnit a potom ještě půjdu na bike, takže budu jezdit na bike, takže se jako mega těším a zítra je den D, kde budeme crossit konečně, takže se těším a my se uvidíme u motorky, nebo až budu doma, tak se vám ozvu. Čau lidi. Já už jsem právě doma a za chvilku půjdu dělat tu motorku, teďka si dám takový lehký voraz, když jsem přišel ze školy a za chvilku vlídnu na motorku, tak se zatím mějte a čau. Tak lidi, update, už jsem v garáži a jdu si vyměnit lánko na motorce, protože za chvíli už jdu na bike trénovat a pak na motorku zítra, takže mám sluchátka, budu to poslat písničky a já vám hodím teď nějaký záběry, vlastně lanko, nějaký vsuvky, jak měním, možná vám dáme trik, jak vyměnit lanko a ozvu se vám při výměně, tak zatím lidi, čau. Můžeš?
Trošku mi ulítla klapka, ale v pohodě. Tak lidi, teďka si mi právě zbalit věci a na zítra, protože je večer a vlastně zítra už jedu, takže jdeme na to. Začneme teda samozřejmě tady trošku na vedle. Posunu víc, ať vidíte něco trošku. Tak, ať jen vidíte trochu. Takže začneme s králničema. Protože to tam bude těžší narvat, takže začneme tím. Takže páteřák. Lidi, zítra mám v plánu zajet rychlý kolo, takže se určitě těšte. A doufám, že se mi to povede, takže zkusím vyskočit, takže se mega těším. Už jsem na tréninku nebyl fakt dlouho, jsem rád, že se to posunulo takhle na 11. Zároveň nejsem, protože teď bude jako útlum na mega dlouho kvůli té operaci, ale co se dá dělat, no? Prostě motocross, to prostě to no. Hlavně potom teda teďka vlastně ten MX, no prostě chápete. Tak. A hop, to hodím sem. Tak, chrániče mám hotový. Chrániče tady mám, takže to je dobrý. To zapnu. Tak, teď tam zbalím brejle, takže vezmeme si tady samozřejmě tady tyhle brejle, protože Alpine staré, modrý. Vezmeme je tam. Tak, teďka tam vezmu Rolfy určitě, protože nevím, možná bude jako na trati bahno. Zítra dáme trackwalk 100%, takže tak. Tak, Rolfy. Tam jak narvu a bude to dobrý. Tak, výborně, jsou tam. Yes. Tak, teďka budu potřebovat plexy, akorát se musím ještě vyměnit na tědlech. A samozřejmě budu potřebovat trhačky. Kde by bylo bahno, tak ať, nebo takový jako střední bahno, tak ať se nemusím trápit bez toho a můžu na mé stráčka mezit. Takže tady máme trhačky. Tak jako nasoukám, ať jako se tam vejdou, že jo? Tak. No jako poslední tady vyměníme, tak teďka tady budu potřebovat tohle plexy, to dám takhle sem. Tak. Teďka budu potřebovat tohle plexy a tady náhradní ruličku do rolfu, kdyby bylo fakt vahno, tak ať mám tak. Tak. Plexisku hodím tam. Tak, pořádně ho zatlačíme, ať to máme. Tak. Funguj. Já se vám ozvu, až to plexisklo nasadíme. Tak lidi, plexisklo mám nasazený, takže dobrý. A to tam taky teda dáme radši, že jo. Protože kdyby svítilo slunce a trháčky by byly potřeba, tak ať nemusím jezdit v čirejch a můžu si vzít takhle i tyhle, takže tak. Brejle mám hotový. Teď to jenom nějak zapnout a bude to dobrý, takže jenom to nějak potřebuji teď, že zapnout, no, to je další věc. Tak, výborně, mám to zaplý. No a teď jdeme tady ty věci. Takže, začneme, jako vždycky, ortézy. Takže ty tam stačíme, nahoru pak bude patřit vlastně plexi, to termo. Tohle tam strkám jako první, protože ať jako mám úsporu místa, že jo. Takže to tam jako strkám nějakým stylem. Tam musím strčit a dobrý, tak. Tak lidi, tady teďka mám termokalhoty. Takže já se obrátím na ruby, protože máme obrácený na ruby, takže je teďka obrátíme jenom a dáme je tam jako prv, takže nice. Tak.
termo, teď termotriko. Tak lidi. Dneska jsem byl teda na bajku, bylo to šílený lidi. Neměl jsem kamerku, ale můj kamarád MTB sám tak má kamerku a YouTube kanál, takže mu tam neváhejte a dejte mu tam odběr. Tak vám hodím profilovku, jeho nemusíte hledat, protože hodně účtů se tam jmenuje MTB sám, takže ani ho nemusíte hledat, že jo. Tak teď tady ty ponožky, jenom už a to máme ze spodního prádla vše. Tak a teďka tak tam dám vlastně už moje komplety, takže začneme kalhotama, vlastně opět klasika moje nejoblíbenější komplet Alpine Stars Yamaha Racing, takže můj nejoblíbenější komplet, takže ten tam už ti dám. Vlastně to tam strčím. Tak a další dres Alpine Star Yamaha Racing ke kalhotům, takže parádička, paráda. Tak, teďka si tam přihodím dres Falthouse, kdyby náhodou bude hodně dresů, jo? Bude fakt dost dresů. Takže dres Falthouse, takhle do boku, jak šetříme místem. Potom si tam dám další komplet O'Neill Element Attack, takže ten tam taky hodím, protože kdyby bylo fakt deštivo, tak je potřeba mít kompletu víc. Dám si tam i tenhle ten dres, protože fakt, jak říkám, kdyby bylo deštivo, pršelo, tak jako ať mám víc kompletů na převlečení, ať nemusím mít v tom furt špinavým. No a jako poslední O'Neill Element Attack kalhoty, takže to tam mrsknu jako navrch. A ještě lidi bych zapomněl pláštěnku a rukavice. Jsou rukavice, tak takhle rukavice a ty rukavice tady hodím takhle k té pláštěnce, jakoby. Tak. Toto. Tak, a je to. Takže my se uvidíme, ještě ty věci prodat do auta. Musím odníst věci do auta. A tak, takže já se tady osvítím. Tak. Tak. Si já tady takhle postavím. Tak. Tomu prdnu sem. Bágu takhle sem. A budu takhle sem. A já se vám ozvu, až budu doma, tak se mějte, čau lidi. Lidi, právě tu pro vás vydávám videjko, takže doufám, že se vám bude líbit. Je to teda My Worst Motocross Crash, takže dávám veřejné a uploaduje se to. Je to teda shorts a veřejné to je za 3, 2, 1. Chvilka napětí, jestli se mi to udělá. Lidičky, už se video nahrává. Má to 18%, takže já teďka půjdu do vany a video se zatím uloží a bude to. Tak lidi, právě si napouštím vanu a teď se budu vykoupat a pak se vám ozvu a už video vyjde a budu spát, takže se mějte a čau. Tak lidi, jdu právě spát a uvidíme se ráno, až se vstanu, tak se mějte a dobrou noc. Ráno lidi, je právě 6 hodin ráno a já jsem teďka vstal na trénink a teďka se jdu vyčistit zuby a ozvu se vám potom, až
pojedeme v autě. Tak jo lidi, já už jsem právě venku, teďka čekám na tačku, mám tady beef jerky, hot chip, bohužel není to velká spolupráce, ale kež by byla, no a je tady ještě tmá, celkem zima a tak, takže já hodím nějaký záběr z cesty a uvidíme se až na trati. Tak zatím lidi, čau. Tak lidi, a my už jsme konečně na trati, tady teďka přijíždíme a teďka si ukážeme nádhernou trať, yes, a vyjíždíme na trať, takže já se vám ozvu pak na trati, zatím lidi. Tak lidi, jsme už na trati, teďka jsem si dával akorát zahřívací kolo, máme dost bahna, jakože hodně bahna a za chvilku jdeme na trénink a se vám ozvu tréninku a po tréninku, tak zatím lidi. Tak lidi, už jsem po tréninku, jsem na první pauze a vidíte, fakt je bahno celkem, takže motorka trošku zavlácená. A spadnul jsem teda 3krát už, 2krát v zatáčce takový blbý a málo rychlosti a jednou tam v koleji. A v pohodě, dobrý, nic se nestalo a můj pocit z jízdy, bolí mě ruce teda a jako cítím se mega dobře na té motorce. A teďka máme chvíli pauzu a pak jdeme na další část, takže se těšte a jinak cítil jsem se dobře, jezdil jsem pěkně, takže se mějte a zatím čau lidi. Nejlepší svačená na cestu. Tak lidi, právě jste viděli záběry z kolejí a moje průjezdy a mám za sebe neuvěřitelnou radost, to, co jste viděli. Kolejky se mi povedly projet pěkně a čistě hlavně
A jak jste viděli, už jsem docela jako jezdil rychlejc, takže mám za sebe jako fakt radost. A příště už to půjde do extrému na jumpy a tak, takže cítil jsem se na motorce dobře, hrál jsem si z ní hezky, pak už jsem jako dokonce i stál na té motorce. Takže to a pak jsem jezdil ještě líp, ještě ve stoje jsem to už motorku vytáčel, ale bohužel to není natočený, protože můj taťka co mě natáčel, tak na mě tak strašně koukal, že zapomněl natáčet pak ještě, no ale každopádně fakt mám za sebe brutální radost a já doufám, že se tady to video líbilo, pokud ano, určitě dejte like, odběr, zapněte si mě zvoneček. A mám ještě jednu věc, teď budu jezdit trénovat před motocrossem enduro, takže uvidíte záběry z GoPro a třeba za měsíc uvidíte nějaký záběry z GoPro, jak vyjezdíme výjezdy, sjezdy a to, takže se těšte a to, takže jak říkám, dejte like, odběr, zapněte si mě zvoneček a vidíte víc podobných videí a mějte se hezky a uvidíme se v další videa. Tak enjoy the ride!